Tady mi sjela noha. Tu jsem zapříčila tam do toho. Zdravím všechny cestovatele. Momentálně se nacházím ve městě. Kurva, jak se to jmenuje? To vám řeknu potom, teď si nejsem úplně jistý. Ale přezdívá se to tu taky jako Monako Jižní Ameriky. Mně to teda zatím přijde spíš jako Bulharsko Jižní Ameriky. Každopádně, ještě jsem tady v nejhorší čas, kdy tady můžu bejt. Což je 5. ledna, možná i 6. to je na hovno. Jde o to, že je úplně ta nejvyšší sezóna, která může bejt. Jsou tady turisti z Argentiny a z Brazílie, protože to mají blízko a je to vyhlášený tady letovisko. Jezdí tady Flexit, nejvyšší třída vlastně argentinská a ti ostatní jsou bobráci a tak no. To je hrozně lidi tady, fakt já jsem sem přijížděl, já jsem samozřejmě přijel na pána v Audině Q5, myslím, že to bylo, ale nová, pán říkal, že stála 60 000 dolarů. Takže jsem přijel takhle, takže jsem se taky přijel takzvaně za Flexit a utratit nějaký prachy. A zjistit, co je pravdy na tom, že to tady je vlastně nejdražší země v Jižní Americe. Tohle by mělo být úplně ta nejdražší vlastně ještě její část. Ne, že bych z toho byl jako radostnej, ale prej to je pravda. Já asi hned zítra pojedu pryč. Každopádně tady začíná se nový speciál. Takhle z fleku. Protože tak no. Já jsem se vlastně ani nechtěl jet. Jinak tu jsou krásné jiné pláže. A tady nevím. Surfero, to je Mara, to je Kuchajda, to je Oravská priehrada. Hýbaj na sur, buď. Hýbaj na sur, buď. Láka ťa to tam, buď. Ty vieš, že máš ísť tam. Takže měna je tu uruguajský peso za $1.36 přibližně. Pivo teda moc originální název nemá. Cenu ověříme, až bude probíhat platba, každopádně chuť ověříme hned. Jasně jo, napište mi do komentářů, že nevím, jak se nalévá pivo, ale... Tohle je už druhá takhle retardovaná kytka, co jsem tady našel, jednu v Argentině a druhou tady v Uruguayi. No a začíná další bulharský den tady. V noci trošku pršelo, což je dobře. Nádhera. Takže to pivo stálo 210 pesos uruguajských, což je asi 125 korun, abych nekecal, ale něco takovýhleho. Za litr piva. Což je na Jižní Ameriku hodně. Pokud se teda jedná o takovýhle normální shit pivo, který jako z velkovýroby. V Brazílii byste za to dostali přibližně dvakrát tolik, a to i v turistických oblastech, ale že by to tu bylo nějak úplně přepálený. Jídlo teda bylo nějaký fakci, byla to pěkná sračka, ale bylo to normální Milanese de carne, prostě normálně jako průměrný jídlo tady, co můžete obdržet v Jižní Americe. 180, takže méně jak to pivo, takže třeba kilo 10. Tak já nevím, jestli tady tomu říkají jako nějaký High Life Monaco Style. Ta na druhé straně to je, to jsem nazval bulharská část, tady to je spíš jako takový Polsko, no mi přijde zase. Dneska je příjemně zataženo, spálil jsem si včera krk při stopování a mám nějaký deprese, takže mě to tady vůbec nebaví. Ale dělám to pro vás, potřebuju vám ukázat ceny, abyste věděli, jestli si můžete, jestli lepší do Polska nebo sem. Já bych asi do toho Polska, no. Já jsem tam na těch dunách třeba ještě nebyl, jak tam jsou ty duny. Ale chci tam jet maluchem jednoho dne. O, tady to je. Prostě pláž. A teď ráno tu nejsou lidi, tak to je hezký. Ta příroda. Ono nejenom, že to je špinavý, ale ono to i smrdí jak špinavý.
Na druhé straně to bylo teda čistější. Je to takový poloostrov. A vlastně tady to je už tamhle začíná ten největší výběžek poloostrovu. Tam je to asi jako ta hlavní, úplně to největší centrum. Není to úplně malý. Celkově Uruguay je malá země. A tady se to prej... Nevím, prostě v zimě tady prej není skoro nikdo. A v létě je to tady úplně přerovaný. Přes den to fakt bylo přerovaný, takhle ráno to je krásný. Tohle je tady hlavní atrakce, u který se lidi fotí. A je to jako ikona tady, ty pláže. Takovýhle věci já teda osobně asi nepochopím. Ale tak, když se prodávají třeba i hovna umělců ve sklenici za miliony dolarů, tak taková fotka na Instagramu prstů, co jdou z písku, taky si asi jednou udělám. Takže jsem se strategicky přemístil do hlavního města Montevideo. Zajímavý název, ne? Montevideo. A tam mě to prostě nebavilo, bylo tam moc lidí. I když jsme jeli a byli jsme na takzvaných, tam prostě, kdy platíte mýtný na dálnici, tak holka říkala, že chce na pláž. A já říkám, na jakou? A ona říká, no určitě nesem, buď do Indonésie, nebo do Karibiku. A já s ní souhlasím, nemyslím si, že tu ty pláže jsou úplně hnusný. Ale když je sezona, tak to je asi jen 3 měsíce a je to úplně přemrdaný lidma. Do Karibiku můžete jet celoročně. A samozřejmě lidi tam jezdí většinou jenom v sezóně a má tam spoustu míst, kam ještě lidi nejezdí. Fakt tam vždycky najdete prázdnou pláž. Tady možná taky jako. Já jsem měl na to nejdebilnější místo vlastně víceméně omylem. Tak jsem to viděl a ještě jsem měl takovou blbou náladu, takže jsem se odklidil sem. A tohle město je fakt příjemný, ono to je... Ten můj řidič říkal, že to je jako menší Buenos Aires, že to je vohovně, že to je jenom prostě město. Jenže on byl takový trošku divný. Mně se tady fakt líbí. A to se málo mi kde líbí. Navštívil jsem vlastně víceméně všechny hlavní města v Jižní Americe. Nejsem, ještě jsem to moc neprošel, ale je to fakt poklidný. Jsou tu i nějaký zajímavý budovy, takový polovopuštěný. Snad něco najdu ještě, někam vlezu. A když ne, tak se podívám prostě do starého města, tady jsem v jiné části, to není staré město, ale taková klidná část. No, zatím jsem tu chvíli. Budem pokračovat teda v cenách, ale tak ale v celkově, tak nějak v pohledu tady na tu zemi. Obecně ty lidi jsou mluví stejně jak Argentinci, jsou podobně jak Argentinci, ale přijde mi to tu ještě víc evropský, jak v Argentině. A dražší to teda je, no. Asi je to pravda. Ne, že... Tak jsou tady takovýhle pláže přímo ve městě. A je jich tu celkem hodně, jsem zjistil. Asi to nebude nic extra, ale... Je to ve městě. A nejen tady, že tady mají drahý chlast, ale ještě tady skoro žádnej nemají. Nemám tu žádný reprezentativní vzorek, protože jsou to samý sračky. Tady je třeba Chivaska. Tady Johnny Walker. 2000. Přepočítejte si to, ale třeba krabičáky, úplně ty nejlevnější, $3, tady by jsem nechtěl být bezdomovcem. Protože jinak fakt tady v těch zemích ještě kde se to vyrábí, tady to je místní víno asi. Tady mají dobrý víno jako jinak, ale v Argentině koupíte za třetinu víno podle mě. Já víno nepiju, takže nevím. Jsem v nějakém tady normálním malým obchodíčku, no. Ale není zas úplně malý, tak nechápu, jak nemůžou mít chlast. Fakt je to tady poklidný. A čím to je na to, oni nosí venku úplně všechno. Já jsem si první říkal, že tady všude smrdí tráva. Ono na tom není jako nic divného, i v jiných zemích tady smrdí tráva, ale tady smrdí fakt dost. A ono to je tady ještě nějakým způsobem legální. Ale jenom nějakým způsobem, takže možná jenom takzvaně dekrimají blé, znáte to. Protože třeba ani v Holandsku není tráva legální, i když si to hodně lidí myslí. A tady pro cizince podle mě si to jako nemůžete koupit v sámošce, ale ty místní asi jo.
Teď jsem tady byl v takém obchodě, kde se to prodávali v oblečení, ale výběr slabý a drahý. Každopádně je to pravda, že se tady může asi hulit na ulici. Takhle se vůbec nedá vlogovat, mám deprese jak Iveta. Co by si pak o mě lidi na internetu pomysleli, kdyby viděli, že jsem takovej jako, že chci skočit pod vlak. Jo, je to tady drahý. Je to tady prostě drahý. Už mě to nebaví dělat cenový speciály. Ale deštník. Deštník zdarma. Určitě dneska bude chcát, protože ho tady nechám. Heleď. Je to tu drahý, pivo tu není dobrý. Ani ta IPA tu není dobrá. Což je to, co říct, protože to se dá těžko zkazit. Já jsem trošku teda namosaný z Argentiny, ale jako tohle město se mi líbilo, každopádně na to seru. Seru i na hostely, na cestovatele všechny, protože oni se tam furt, jo, teď pojedu autobusem tamhle a pak pojedu lodí tam. No já taky pojedu autobusem a co jako, koho to zajímá, ale. No takže já teďkom pojedu autobusem a no pojedu se tím národním parkem. Dám si třeba tak 20 kiláků pěšky, ať se trošku projdu, mám teď tu nějaký bágl. Vykoupu se, dojdu na hranice, nebo respektive dostupuji na hranice z Brazílii a pak jedu Porto Alegre. Je to tak. Každopádně říkám, že ty ceny už vám nějak nebudu, je to prostě nejdražší země společně s Chile. Je to nejdražší země, který jsem navštívil. Nevím, proč mám myšlenku, že Surinam bude dražší než tady. Ale asi jak co. Hostely tu stojí třeba nejméně $12, spíš 15 až 18. Obyčejný, vole, levičácký hostel. $15, ale. Pivo. Litr 210, 250, jak to je. Nevím, $8, $6. Přepočítejte si to sami, kurcem vám řek, 30. A je to jedno, vole. Já už na to nemám. Včera jsem koukal na to. Na návod, jak máš být správný vloger. Jaký děláš chyby a tak. Já jsem dobrý. Takže vám říkám, jdu si koupit lístek na autobus. Ty vole, já bych někdy chtěl být bezdomovcem. Já jsem jako bezdomovcem, jenže chtěl bych mít ten skill, oni jsou vždycky tak, oni spínkají jak medvíci. Já mám problémy s nespavostí už od mládí. Ještě jsem se všiml takového zajímavého ukazu tady v tím obci, a to, že to je velký počet homosexuálů, transexuálů a vegetariánů a veganů asi, já nevím, já to zase nepoznám úplně, ale zajímalo by mě, jestli to je tím, že se jako tady koncentrujou, že sem jako jezdí, protože si tu založili hnízda, to jako s muslimama nebo tak. A nebo jestli se jako z veganů stávají homosexuálové, nebo naopak z homosexuálů vegani, nebo jak to je, já nemám jako nic proti těm skupinám, ale je to zajímavé, že když se někde koncentrujou, a nebo je mezi náma spousta jako homosexuálů, kteří to jako skrývají, a potom, a veganů, kteří to taky skrývají, protože by se za to styděli, a potom to jako ukážou, když to ukazují ty ostatní. To je jako, jste tlustá, protože jste lesba, nebo jste lesba, protože jste tlustá? Cože? Jak to myslíte? No jestli jste byla tlustá, takže vás žádný chlap nestal, tak se z vás stala lízalka? A nebo co si to dovolujete, vy jste xenofobka a rasistka? Ne, ale tohle to fakt je zajímavý. Tady prostě všichni chlapi skoro, teda všichni ženský mají ptáky. A nežerou maso, možná že jim vyrostlo potom. Já jsem třeba četl o soji. V jednom píšu, že ti to udělá estrogen, že to s tebou udělá ženskou, a jinde zase píšu, že to je nejlepší zdroj kyseliny DEA, která zase s tebou udělá chlapa. Já mám soju rád teda osobně. Nemám rád tofu, to je pěkná sračka. Ale soju mám rád. Tak a tady se nacházíme u autobusové stanice Tres Cruces, neboli Tři kříže. A to je hlavní terminál. Je to i velký obchodák přímo tady. A tady v McDonaldu teďkon dělají hamburger s houbama. Paráda. Jsem si uvědomil věc, byl jsem tady v obchodáku minule a normálně ochranka řekla, že jsem tam plovou. To se mi ještě v žádný zemi nikdy nestalo. To mě doslova
snížil moji tu. Úplně mě to prostě nasralo. Takže 7 hodin a 40 minut. Dorazil jsem do vesnice Punta del Diablo, což znamená ďábelský bod, doslova. Čekal jsem to tady trošku víc jako turistický, jsem překvapený mile, spal jsem na pláži a pokračujeme v celém speciálu, dneska jsem už hrozně pozitivní. Vole, kdybyste věděli, co se mi stalo, tak byste se opíchali, já vám to neřeknu. A tady ty baráčky jsou pěkný, a to byla rybářská vesnice, stala se z toho surfařská oblast, jak už to tady bývá vlastně všude. Vždycky to je tak, že to byla dřív rybářská vesnice a pak tam začali chodit turisti. No ale furt to ten ráz nemá zase tak to, nejsou tady žádný velký baráky, nic takovýho. A teď by to mělo být zase úplně plný lidí. Ale co je to? Mělo by to být plný lidí, ale zatím to tak nepůsobí, protože oni spějí ty hippíci, tam je ještě technopark, tam je asi 200 lidí. Tam dělají Je tady hodně hippíků, na to musíme dávat bacha, ale zatím se mi tady docela líbí, no. Nakonec to tu není tak hrozný. Tady to se jmenuje Cero Stres, neboli žádný stres. A tak no. Tak abych tu pohanku dokouřil, jestli mi bude foukat do vlogu, tak to bude hrozný teď. Vypadám trošku teď jak Ferda Mravenec, co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Takže nějak bych chtěl ukončit tady ten cenový speciál. Jasně, zase jsem to odflák. Hele, zkusíme zajít za roh. Dneska mi napsal pan z Bitcoinového kanálu, že můj cestopis je asi neumím mluvit. Každopádně mi udělal taky menší promo, já mu taky udělám pak promo. To prdele, já nemůžu takhle dělat, když mi fouká. To je autentický, já fakt nenávidím, když mi fouká do vlogu. Zajdem tady za roh. Tak, tady to bude krásný. A tady to dokončíme. Fakt je to tu drahý jak svině. Dneska jsem byl v restauraci s výhledem na moře. Nevím, jestli mě napodělali, ale zaplatil jsem $30 za krevety z rejži a dvě pivka. Jedno litrový a jedno malý místní. $30 za jednoho člověka. Ty vole. No a teď jsem si dal tady pivko. Moje oblíbený Patagon. 130 pesos, je to prostě námrt. Jedu odsud prý, dneska od půlnoci asi odjedu. A já vždycky o Uruguay jsem si myslel, že to je jako země, která, jelikož nikoho nezajímá, tak bude zajímavá. Už jsem to někdy asi říkal, furt to říkám dokola. A možná je to tím, že už teďkon fakt tak dojíždím, jako že mi dojíždí baterky, ale ne, tady fakt nic není, jako vidění úplně. Že by to bylo něco, z čeho si sednete na prdel. Fakt poušť Atacama, hory v Patagonii, věci v Amazonii, i to Machu Picchu, nebo já nevím, Lago Titicaca, nebo takovýhle věci, z toho si sednete na prdel, ale tady si sednete na prdel možná tak z toho, že za pivo zaplatíte 10x víc než jinde. A za steak to samý a za všechno vlastně, no. Takže pokud jste takovýhle uchylové, jsou takový lidi, co mají jako rádi, že machrujou na cestovatelský seznamce. Jo, dala jsem si večeři za $300 a pak jsem jí celou vyblila v Dubaji, vole. Někdo to tak má, ale já osobně říkám, že pokud chcete do Jižní Ameriky a ještě jste neporili všechno, tak určitě bych vám sem jako není důvod sem nějak jezdit. Ale pozor, třeba si udělat výlet z Buenos Aires jednodenní do té kolonie, tak to je pěkný, to je koloniální město, jedno z nejstarších tady. A ochutnáte trošku ducha té země a pak se zase vrátíte do Buenos Aires. Proč ne? Ale vyloženě, že bych plánoval dovolenou vyloženě do Uruguaye, není důvod. Ani takhle v sezóně, proč sem jezdit v sezóně, když je to nejvíc turistů, jenže mimo sezónu zase ty pláže jsou stojí za hovno, takže tak, to je můj názor. Protože kdyby jsem jel vyloženě k moři, na pláže, tak nepojedu přece do Uruguaye, ne? Nepojedu vůbec do Jižní Ameriky. Pojedu do Indonésie, nebo já nevím, kde jsou nejhezčí pláže, u Japonska jsou taky pěkný nějaký, nebo do Karibiku. A nebo klidně v Evropě, já nevím, třeba v Portugalsku byly fakt hezký pláže, se mi líbil. Tady nejsou fakt jako, je to hezký, je to super, jsou dlouhý, ale že by to bylo něco extra. Možná se mi líbily víc jak ty v té Brazílii, to jo. Ale jinak tahle země podle mě osobně nemá jako nic extra co nabídnout.
Pokud jste tady někdo byli a myslíte si, že jo, tak napište do komentářů, co to je. Jídlo, sračky, mají dobrý hovězí, stejně jako v Argentině. Pivo, špatný. To taky mi teď někdo psal do komentářů, jako, abych říkal něco jiného než ceny piva. Já myslím, že ukazuju i jiné věci. Pivo samozřejmě zdůrazňuju, protože ho mám rád. Pivo tu stojí za hovno. Dneska to jídlo bylo super, jako tam na tý, v té restauraci na pláži. Ale tak to dostanete všude v Jižní Americe. Takže to je můj nějaký takový shrnutí názor. Možná jste viděli. Hostely prostě stojí $15 třeba. Hotely, byl jsem tady. Šel jsem se zeptat, protože jsem si říkal, mi to uprdele. Prostě byl jsem takový, že jsem chtěl se hlavně tak nějak uklidit od lidí. A ona říká, no my nemáme pokoje pro tebe, tady to není jako pro močilář. A říkám, tady mám soukromý pokoj. Říkám, jo, tak soukromý, jo, ale tak kolik? A ona, no počkej, já se podívám počítači, nejlevnější, $80. A já, no tak já jdu pryč, a ona, tak hodně štěstí. Pak mi nabídli úplně smradlavý pokoj za 10, za $15, tam nebylo nic. Ani internet, jako byla by tam nějaká koupelna, ale úplná. Takový pokoj, kde by většina z vás vůbec ani nechtělo se tam jít podívat. Což mě to nevadí v tom chrápat, ale nebudu za to platit $15, když můžu spát na pláži, která je hezká a budu mít úplně stejný komfort. No a nakonec jsem šel do takového levičářského hostelu, kde to bylo jako v pohodě. Dobře jsem se dobil, dostal jsem snídaní. A to stálo $15. No. Normálně se to dá platit v dolarech, samozřejmě v efektivu. Ale nevím, pak jsou to ještě normální lázně na tom. Na hranicích tam jsem nebyl, jako neříkám, já jsem tady toho moc neviděl, ale není tu žádný highlight, no. Oproti ostatním zemím, takže tak nějak bych končil Uruguay. To je vlastně tady moje země. Teďko nejdu do Brazílie, snad buď dneska v noci ještě, anebo zítra dopoledne uvidíme. Takže cestování zdar, snad jsem vás tím neodradil. Ale máte trošku představu. To Montevideo se mi líbilo, jako město fakt pěkný, no. Tam se mi líbilo. Jinak lidi jsou tady v pohodě, neříkám, že ne. Ale vyloženě, že bych to měl jako svůj nějaký to, že by to člověk musel navštívit, tak ne. Takže snad se vám video líbilo, aspoň trošku. A uvidíme se zase příště. Zdarec.